Počkej, a ještě zdarma trasátka do každé rodiny. A ještě pro Maťa. 9500 let, mamut. Mamut. Já děkuju. Co tomu říkáš, Romane? No, to je bomba, to je bomba, to je bomba. To je nádherný, to je naprosto dokonalý. S tím bych se mohl hrát jako... To je kamarád Roman a jemu se to líbí, viď? Tak se s ní rozlučuješ. Ne, ne, ne.